Plíšula. La la la. Jsme nachystaný na koupání, že jo, Míško? Ukážeš taťkovi, jak se umíš krásně spát? Ukážeš to taťkovi? La, la, la. Ukážeš to taťkovi, jak ty se umíš smát? Nikuso. Ukaž taťkovi, jak ty se směješ. Ukaž to taťkovi. Ukažte tomu taťkovi, jak ty se směješ. Ano. To je sranda, to je děsná sranda, to je sranda, ano, máma tě lechtá na noze, že jo? Máma tě lechtá na noze, lechtá tě ta máma na noze, lechtá tě na noze. Budeme se ještě smát spolu. Budeme se ještě spolu smát. Co říkáš? Lechte, lechte, lechte. Lechte, lechte. Mísko, tak řekni tátovi ahoj. Ahoj, táto. Ahoj, už se na tebe těšíme.